Ahoj, opět hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Game Dev Tycoon. Pojďme vyvíjet nějaké hry, nějaké nové hry a nějaká pokračování. Možná taky novinky o platformě Vena dnes potvrdila. Nedávné zvěstí o nové herní konzoli oznámila Master 5. Společnost si nechala slyšet, že Master 5 bude technologicky nadřazená masivně úspěšné TES od Ninventa. A vydání plánuje v nadcházejících měsících. No výborně, tak to je krásný. My ale na to prdíme, protože my si uděláme... Počkej, dáme si historii her. Já ale vygenerujeme zatím zprávu, dáme si historii her. A podíváme se, kdy byla první naše hra, abychom mohli udělat jako takovou... jako výročí naší společnosti. To byla třetí měsíc, čtvrtý týden v prvním roce, no tak to už jsme v podstatě, hele, teď jsou to přesně dva roky, vlastně, rok první, rok třetí, je to dva roky nebo jsou to tři roky? Jsou to dva roky, jo. Takže to bychom mohli vytvořit pokračování do jeskyně ještě hlouběji. Dáme a bude to adventura, dungeon a uvidíme, jak si povede dvojka. Tak jo, ukončení prodeje hry Čaroděj Dobroděj, vydělali jsme 232 tisíc, to bylo parádní. Počkej, a teda ten Čaroděj Dobroděj si vedl velmi dobře, že jo, to byl náš nejúspěšnější titul. Ano, to byl hit, tady byl teda další takový hit dračí války. Čaroděj Dobroděj. Tak, jasně, a my je super, že tady vlastně můžete vytvořit přímo pokračování. Počkej, zpráva o hře, to si otevřeme. Fantasy Adventura jsou výborná kombinace a položka design světa je zřejmě pro tento typ hry důležitá, takže důležitý je design světa při adventuře. Teď je otázka, jestli to je pro fantasy nebo pro adventuru, asi pro adventuru, že jo? Nebo pro tu kombinaci. Možná pro tu kombinaci asi přímo, okej. Okay. Tak, vytvořit... já nemůžu vytvořit pokračování ještě. Aha, tak možná vytvoříme engine, hele. Vytvoříme vlastní engine. Tak. Bude se to jmenovat... Bude tam všechno. Bude to pěkně drahá svině. Nebo možná tam nedáme tutoriály zatím. Bude se to jmenovat 2D... Verze 1, ale to je verze 2, OK. Já si to pojmenuju takhle, protože já pak nevím, když si to pojmenovávám jako různě, tak já pak nevím, co vlastně tam je. 2D verze 2 engine, velmi originálně to vytvořil. Tak jo, pičky, a ty 120 000 náklady, to je všechno, co mám? To je půlka toho v podstatě, co máme. No, to bude drahá sranda, já nevím, jestli tam dá ty tutory, ale jo, dáme, půjdem do toho. Půjdem do toho. Tady nemůžeme vzít nějakou půjčku nebo takovýhle věci, jo, to tady není. Já jsem ještě teďka koukal, on je víc podobný her, že jo, byl ten City Game něco, to jsem hrál. A ten byl docela dobrý, ale pak byl asi, řekněme, možná nějaký komplexnější a taky složitější už. Software Inc., myslím, že no. Tam já nejsem moc úplně úžasně odvařený z té grafiky. Nebo z toho vůbec designu. Já nemůžu dělat to? Já nemůžu dělat pokračování vyloženě. OK, no tak to uděláme ručně. No tak dáme dungeon, dáme adventura, zvolíme platformu PC. Tady už vidíme i, že to děti všichni asi dospělí, jako se senior asi tam je nebo co. A dáme dospělým do jeskyně 2 podtitul ještě hlouběji. Kurňa, to je, kdyby byl nějaký tady studio filmový pro dospělý. Dospělý, zvolíme náš super duper herní engine. Teď já nevím, jestli to necháme pro dospělý, anebo to dáme pro všechny. Asi to necháme pro všechny, uvidíme. Tak, dáme tu lepší grafiku, aby tam byl nějaký upgrade. Zahájíme vývoj a uvidíme, jak na to. Tak, to je samozřejmě podstatný. Takhle to necháme asi. Přidáme příběh do adventury, je důležitý, a ukládání. Na tutoriál...
dáme tam všechno, ale investujeme všechny naše peníze do tohohle, do téhle hry, ta bude znamenat přelom pro nás a to bude úplně samozřejmě. Design úrovní asi není úplně potřeba a já myslím, že ani ta umělá inteligence není tolik potřeba. Takže dialogy jsou nejpotřebnější. Jo, dobrý, rozproudila se trhu, že má konce slabou propagaci v severní Americe. Ve zbytku světa se jí daří. No, já si na konzole asi vyprdnu, já nebudu kupovat žádný ty licence nebo tyhle ty věci, na to tlabeme. Jasně, 2D grafika a základní zvuky, ano, takhle to necháme. Zvuk ještě možná trochu asi dáme takhle jako minimum a uvidíme. No není to žádná sláva teda. No, už se dá orientovat asi podle toho designu a technologie, co úplně moc nepovedlo. Ale design, není to rekord nebo není? My jsme měli 20 už. Jo. No, si nepamatuju od minula. Není to rekord. Se nepovedlo. To bude blbý. A přitom jsem všechno, mně přijde, že jsem tam posouvátka dal dobře, ne? Jako, že jsem se zaměřil na ty věci, které bych se měl zaměřit. Recenze jsou tady, no já to snad ani nechci vidět, to bude tam hází to tam i osmičky, tyjo. 7, šup, jo, dobrý, ale nejde špatný, tyjo, sedmičky jsou dobrý, dej mi, wow, 8, yes, pojď, další osmičku tam hoď, ano. Paráda, tyjo, tak to je super. To je 7,5, ne? Takže dobrý. A to by mělo být docela jako se dobře prodávat. 5000 v prvním týdnu. No. Prodeje 6000 v druhém týdnu. No, tady to trošku, tady, jako pokud to neklesne víc jak tady už to kleslo hodně, no. Pokud to neklesne víc jak o polovinu tady, si to držel nad polovinou ještě. No, tady prodeje jsou slabý, dobrá, tak pojďme vygenerovat zprávu, jasně, tak, a dáme historii her a budeme pokračovat dál, no. Co se dá dělat, policejní stát, to se moc nepovedlo, na to dlabeme. Ale za co dračí války, ty byly velmi úspěšné, tak bychom mohli navázat na dračí války, fantasy strategie v novém engineu. To by snad mohlo být dobrý. Tak uvidíme zprávu. 76. Jasně, to nepotřebujeme. Neoficiální prohlášení se zaměstnanec G64 prořekl, že společnost o představení dražších počítačů služuje neúspěch porovnání s konkurenčními a vyspělými počítači. Pak, až budeme vyvíjet další hru, tak se podíváme na vývoj, na podíly na trhu. Ale jak říkám, já bych rád se držel stále. Já bych se rád držel stále jenom PCčka. Příběh je důležitý. No to víme, že je příběh úkolí důležitý. Můžeme dělat zakázky, ale zakázky ze začátku možná jsou dobrý, protože to je relativně slušný příjem peněz, ale trvá to dlouho, když jste takhle v jednom. Výzkum jsem chtěl. Nové téma. Letectví. Můžeme dát letectví zatím. Vyzkoumat ještě zatím, co se tohle to prodává. Ty prodeje byly slabý, no, 20 tisíc, 21, jako slabý, no, asi jako to nebylo zas tak. Au, 87 zisky, no, dobře, byl drahý engine. Téměř jednou takový náklady na engine. Kolik jsme vyjeli? 87 tisíc a první do jeskyně nám vydělalo 52 tisíc. Bylo úplně ideální, dobrá, nevadí, zkusíme znova, výzkum dokončen, děkuju, hele, novou hru. Tak, zvolíme téma, fantasy, ne simulátor, strategie, děláme prvé pár pokračování, jo, ty podíly trhu, a pak se vrhneme zase nějaký nový tituly. Podíl na trhu 27,4, 26,8, 23,2, 22,5, no máme nejmenší podíl, PCčko, no co se dá dělat, ale zlatá éra PC přijde, to nevadí. Dračí války. To bylo dračí války, že jo? Království ohně. Mimochodem, Království ohně je super film, takže kdo neviděl,
takový post-apo s drakama, paráda. Jo, tam dobrý herci. Christian Bale, Matthew McConaughey, ještě někdo tam je slavný. Tam je nějaký super duper známý herec. Si nespomenu. Tak, dáme to takhle asi, jasně. Game Boy, Game Link. Možná jako mohli bychom přibrat jednu platformu ještě, teoreticky, ale až budeme mít studio možná jako nějaký. Až budeme mít nějaký studio. Jestli někdy budeme mít studio. Tak bychom mohli, možná pak do budoucna asi až ty mobily, teoreticky. To by nebylo špatný. No, to taky nevypadá úplně ideálně. Ta technologie je docela dobrá. Nevím, jestli to je rekord. Nic už, tak jo. Tak dokončíme. 19. No, 19 je nový rekord, paráda. Hezky, technologicky to je hodně vysoko. 2D grafika nám tady, to je přímo, jo, ne, já myslím, že to je přímo ten engine, ale 2D grafika verze 2 nám, jsme trošku vylevlovali. První hodnocení dračích válek. Wow, yes, pojď, desítka. Yes, další, šup. Yes, třetí, čtvrtou, pojď. Ne, ty vole, děláš si srandu. Ne. To je naprt. Ok, fuck. Tyhle, co jsem tam mohl udělat líp, co se tam dalo víc jako namíchat. Možná v tom jednom, v té jedné kategorii, jak tam byly ty, jak jsem dal, tam byly 3 pluska, to jsem dal naplno, pak tam bylo 1 mínusko, to jsem dal úplně pryč, a pak bylo 2 pluska, to jsem stáhl tak na třetinu, tak možná kdybych to ještě víc stáhl, protože je to jako, je to důležité, ale ne tak důležité jako ty 3, nevím, ok, ty krá, ale to bude nejlepší hodnocení, který jsem zatím dosáhl tady, no. Ty krá, ty prodeje, what the fuck, 59 tisíc v jednom v prvním týdnu, prodejní rekord, jsme na prvním místě v prodeji, ten nejprodávanější hra, která kdy prostě byla, která aspoň u nás minimálně, ale která je teďka tenhle týden, jsme nejprodávanější vůbec. Teď budeme stát ještě prodávanější, kvůli, že se to rozkřikne. Hra Dračí války 2 Království ohně dosáhla rekordních prodejů s více jak 50 000 prodejních kusů. Jde o důležitý milník, ano, jde o důležitý milník. Tak, druhý týden. Prodej ještě větší, yes. 100 000 prodaných kusů, nice. Nová kancelář, máme milion! Máme milion! Uhu! Blahopřejeme! Udělali jste si v celku dobré jméno, ušetřili spoustu kapitálu. Pokud chcete, aby společnost rostla, tak se přesuňte do nové kanceláře. Našel jsem jednu perfektní. Chcete svoji společnost posunout úroveň výš za 150 tisíc? Jasně, protože další týden bude podobné, bude prodej o něco nižší než první týden, si myslím, někde tady by to se to mohlo zastavit. Bude vyšší jak polovina toho druhého týdne, to rozhodně, ale nebude vyšší jak první týden, takže to bude někde tady to bude asi někde. Uvidíme. Ještě záleží, on ještě nedošel tenhle, myslím, že. Ten druhý týden. Nová kancelář, vítejte ve své nové kanceláři, s větší kanceláři můjte nemohu personál, ukout vývojářský tým světové úrovně, tvořící ještě lepší hry, ano. Tak schválně, kam to poroste? Tyhle, no, jak jsem říkal, trošku větší, než jsem si myslel, ale 9,75, ty vole, to je jeden bodík tam.
To mě štve trošku. Předtím, než budete moci nikoli najmout, musíte dokončit školení správy personálu. Je, ok, dobrá. Tak, poslední hra od ZM Interactive dostala velmi pozitivní hodnocení. Star Games uděluje hodnocení 10 se slovy v skutku skvělá. Pokud budou Z Interactive takto pokračovat v inovacích nadále, mohou se mezi fanoušky stát novou jedničkou. Tyhle jsme furt pořadí na prvním místě. Oh, pátý týden furt překročil ještě čtvrtý a vyrovnal se téměř třetímu. To je paráda. A tady klesly prodeje jako kráva, už jsme na druhém místě, okay. Průmyslové hlášení s tím, jak roste zájem o videohry, se také zvětšuje poptávka po herních časopisech, tyto magazíny nabízí herním vývářům skvělou možnost propagaci. Ano, můžeme konečně propagovat. Marketing, výborně, takže nová zpráva. Příběh je nadbytečný, ano. Tak dáme výzkum, musíme vyzkoumat školení musíme vlastně dát, ne školení, tak. Zpráva zaměstnanců. Máme 2 miliony, Jesus. Kolik platíme nájem teďka? Kolik tam bylo? Oh, tady prodej klesly brutálně teda, ale to nevadí. Trénink dokončen, jasně, ukončení prodeje, tak schválně tyhle. 327 tisíc kousků a 2,25 milionu jsme tam vydělali. Oh my god. Tak, můžeme dát výzkum, co vyzkoumáme. Marketing, ten nás bude stát všechny body. Teď co, že jo? To je nejhorší, já myslím, že to je strašný. Když uděláte takový mega hit. A musíte jako dál pokračovat. Protože teď na vás jako je upřen zra. Do té doby o vás třeba nikdo nevěděl, jo, nebo prostě pár lidí jako fanoušci skalní a tohle a teď mega hit. A teď na vás všichni čumějí, všichni vás sledují, všichni čekají, co vymyslíte z úžasného revolučního dalšího. No a vy to samozřejmě pokazíte, že jo? Protože každý den není posvícení a každá hra nemůže být 9,75 z 10. Všechny body výzkum dáme do tohohle, marketing, dáme reklamu. Tak, dobrá, rozpočet. Já zatím dáme 20 000 dáme, nebo 30 000. 30 000 dáme náklady. A budeme předfiltrovat. Já nevím, čím tohle slouží. Ukázky, ukázka hry, komplexní algoritmy. Ukázka hry. Nevím, co to je, nevím, co to znamená. OK, to je jedno. Uvidíme, vyzkoušíme. Cameron Sutton, úroveň 2. Technologie 265134 design. Mně by se líbil tenhle, ten je docela Landon McCoy, docela vyrovnaný. Takový 208191. Ten je víc do technologie, já bych chtěl rychlost 210 výzkum, rychlost, ten je lepší, ok, vezmeme Landona, vítej, nový výzkum, střední hry, ok. Oni vždycky začínají s nízkou tou energií, ale na dovolenou nechtějí, takže výzkum střední hry. Střední hry se hodí, ale až máte víc z těch, fanoušků. Mám takový pocit. Takže to zatím necháme bejt. Klenoty herního vývoje na zamyšlenou. Zahájíme školení, poslední body výzkumu. Lenva Venagir. Tu jsme tady v tomhle. Okay. V tomhle období. Dobrá, no tak teď co vymyslíme dál, hele, co teď? To je boha, no, to je ty kráso. Zoraná pole byla tragédie, no já, tyjo, novou hru musíme přijít s novou hrou, protože na pokračování Čaroděje Dobroděje ještě brzo. Takže musíme vymyslet novou hru s nějakýma těma tématama, co jsme odemkli. Ale tam si nejsem úplně jistý, jestli něco máme zajímavého. Já se zase nevšim, kolik platím měsíčně. Tak, piráty jsme vykoumali, může něco pirátskýho?
Teď to bude měsíčně. 54 tisíc náklady, OK. Dobrá, ty to dokoumej. Super, takže vytvořit novou hru, zvolíme téma. No dáme ty piráty asi. Co? Dáme piráty. A dáme akci. Ty mi nejdou ale. Dobrá, můžu? Výborná kombinace. Dobrá kombinace. No teď je otázka, jestli já chci jet jako vyloženě čistě na to, že ano, je to dobrá kombinace, nebo vím, že to je výborná kombinace, tak budu dělat jenom výborný kombinace, anebo budu dělat hry, které jako bych chtěl dělat, jo, jakože akční nějaký piráti, bych chtěl spíš než akční adventuru, už máme dvě adventury, takže dvě série s adventurama, takže spíš akci tu ještě nemáme a je to jenom dobrá kombinace, ale to asi nevadí, no, tak dáme. Já jsem v předchozím průchodu touhle hrou jsem měl licenci na Gamelink, ale akce je tady nic moc, jenom dvě hvězdičky. No, tak nějak to budeme muset vymyslet, jak to bude. No a bude se to jmenovat třeba, já nevím, Černý korzár. Tak. Dobrá. Korzár, nebyli korzáři náhodou jakože placení piráti? Takže v jisté době různé státy přestaly se snažit piráty potlačovat, respektive najímali piráty své národnosti, aby za ně, jakoby, nebo úplně ne za ně, ale aby neplundrovali jejich lodě, ale aby spíš hlavně plundrovali lodě konkurentů. Třeba Británie měla svý korzáry a ty plundrovali, já nevím, francouzský, španělský lodě, nevím, co takovýho. Já si to pamatuju blbě. Nevím, okej. Okay. Dobrá, nevím, s těma funkcema toho engineu, jestli je dobrý tam spát úplně všechno, jestli tam nechat fakt všechny funkce, jako tutoriál a tak dále, a nebo jestli to tam necpat, třeba někdy, jo, jestli se vyplatí někdy to prostě vyhodit. No je to slabota, ty kráso. A uvidíme, snad to aspoň trochu bude dobré. Ještě do technologie něco mi dejte, ať máme rekord. Ježíš, Bugs tam hodil, odbaguj to. Design. Ještě jeden bug, odbaguj to, dobrý. Ne, další bug, ty vole, ten mi to buguje všechno. Jsem to musel, rychle to vydejte, než to zabaguje ještě víc. Bez rekordu, ajajaj. Ale máme nové téma, novou kombinaci, vylevelovali jsme tu grafiku, no tak pojďme na to, uvidíme, co z toho vznikne. Jak to... A je, jako nejsem si tím, asi nejsem jistý, to bude docela asi tragédie. To bude průměr 6. Jestli nebudou 5, tak to bude fajn, 6. Dejte mi 6 samý. A 5, ok, 5 a 5. Tyhle, 4 tam nohlem šla. Dobrý, no, tak není to tak hrozný. Možná budeme mít trošku vyšší prodeje, protože minulej úspěch, tak 10 tisíc skoro, ok, dobrý. Zdravím šéfe, mám talent na zabezpečování a myslím si, že naše zabezpečení by potřebovalo vylepšit, mám za sebou menší výzkum a myslím si, že po zainvestování 50 tisíc bude naše technika mnohem lépe zabezpečená. Co vy na to? A jo, proč ne? Teď se na to vrhnu, vrhni se na to, ale... To byla nutné zastavit výrobu, plat bez stažena. Vygeneruj mi zprávu o hře. Tohle zatím 143 tisíc byly náklady, to si já škodím. Oni jsou tam do toho zakomponovaný ty. Tam jsou zakomponovaný asi náklady i na ten provoz tady, že jo. Grafika je důležitá a to už vím. A výborná shoda, piráti a všichni, ok, to je novinka, myslím, že pro mě nemá podporu.
No pojďme makat na novém projektu, protože tady už to je strašný, takže zvolíme téma. Dáme fantasy, to nám jde schválně. Tyhle simulátor, uděláme si... Já bych udělal třeba letecký simulátor, jo, ale teď mi přijde, že je to takový jako, že my děláme strategie, adventury, RPGčka a ten simulátor. Budeme lítat z žánru do žánru. Co jsme měli za ty adventury? Historie her. Fantasy strategie, dungeon adventura, fantasy adventura, fantasy strategie, fantasy RPG nemáme, tak dáme fantasy RPG. Fantasy RPG. A bude to pro dospělí jenom uděláme. RPG je dobrý. 16% má jenom podíl na trhu. To nás taky ovlivňuje asi docela dost. No a teď já si říkám, jestli to má smysl dávat jenom na dospělý, abych si zbytečně abych nepřišel o určitou část hráčů kvůli tomu, že to označím jenom jako dospělý. To je asi blbost, to se připravujeme o peníze. To je, jestli ta hra tak funguje, anebo to je opravdu jenom o tom, jakože to, že to dám jako na všechny, tak to má horší vlastně výsledek, než když to dám na jenom dospělý. A jestli to nemá vliv na prodeje. Jestli na prodeje má vliv jenom to, jak ta hra je jako úspěšná, jako hodnocená. Dobrá, no to je jedno. Fantasy RPG, tak dáme, jak se to může jmenovat třeba, kouzelný svět. Tyjo, já nevím. Tajemný hrad v Karpatech. Já nevím. Kouzelný svět. Fuck, cringe. Okay, tak nic. To už nikdo nekoupí jenom kvůli tomu názvu. Takhle a stáhni tohle, tak uvidíme, jak to půjde. Vyhypujeme hlavně ty trojpluska. A ty dvojpluska dáme trošku níž. Vidíme, jak nám to zamíchá. Design hodně leze nahoru, to bude rekordní design určitě. Design světa ještě navíc, grafiku trošku snížím a zvuk dáme úplně do háje. Jo, jestli třeba má smysl tady základní zvuky mít? Asi jako jo. Dobře, zvuk není potřeba pro tenhle. Pro tuhle kombinaci, nebo není tak důležitý, ale je to dobrý to tam mít, protože tam bude lepší zvuk v té hře. A kdyby tam byl horší zvuk, tak... Taky detaily v té hře, který úplně... Nepobírám zatím, aniž bych se třeba koukal, nový téma tam, aniž bych se třeba koukal někam na internet a hledal to. Marketing. Za 150 tisíc. Začneme zlehka, 50 tisíc a historie hry, já jsem tyva jenom 35 tisíc jsem viděl na tom Černým Korzárovi. To je hrozný. Tyhle těch chyb tam. Technologii mi dejte aspoň 3 bodíky, ať máme rekord. Šup. Nic jo, design je hlavně. Ne, bug! Jsme to vydali s bugem. A je. Ting, ting. Dobrá, nevadí, no, co se dá dělat. Tak jo, tak pojďme na to. Nový výzkum, lepší herní požitek, otevřený svět, no. Tak jo, tak dáme lepší, počkej. Ty mi dej výzkum. Dej mi lepší herní požitek. A ty mi dej výzkum otevřený svět. Tak, recenze, pojďte tam. Yeah, 10! Tvoj další, pojď. Yes! Třetí, pojď. Tyhle, to nebude, ne, to nebude. To není, já, sakra, 9. Jestli tohle bude 30, tak ne, nebude. Ne. To si děláš srandu. Oh no, zase. Zas, ach jo, OK, no tak, co se dá. Jako já teda, jako tady, jako, to je katastrofa, no ale vyděláme mega peníze, že jo.
Tyhle, 70 tisíc hnedka v prvním týdnu. Holy shit. Druhý týden je slabší, ale než ten první. Minule to bylo... Třetí týden je silnější než druhý, ale furt je slabší než první. Z Interactive a jejich nejnovější hra Kouzelný svět okouzlila spoustu zákazníků. Nadchla, okay. A získala hromadu skvělých hodnocení. Podle profesionálního souboru patří Kouzelný svět mezi těch pár her, které budoucím generacím nastavují novou laťku kvality. Ty vole, vypadá to, že Z Interactive se svojí hrou Kouzelný svět opravdu tvoří historii. Víte, ještě děkuju. Vygeneruj mi zprávu o hře. Tyhle další 970, holy shit. Můžeme najmout novýho týpka zase asi. Dobrá, ale ježišmarja, máme půl hodinu za sebou, my si to necháme na příště zase. Tak to je krásný, hele, to je super. Koukneme se ještě na zprávu. Naše analýza povídání Kouzelný svět je vlastně výborná kombinace fantasy a RPG a engine je nedůležitá pro tento typ her. Dobrá. 2 mega úspěšný hry jsme vydali dneska, tak to je krásný a já vám tak děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Game Dev Tycoon a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.